Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Zavolám bingáče za 3 doláče. Kdo si to odskáče? Tome! Pau, pau, pau! Co jde, vole? Co jde, pido? Bojím se! Mám se toho bát? Nebo ne, kurva drát? Začín střídám ještě slivovicu. Čus vítrus, dámy a páni, vítám vás Peťánu dalšího videa! No, kurva, jsme tady! A vítám vás, i když jsem říkal, že to nenatočím, ale nakonec jste si to vyžádali, nebo takhle jako, bylo tam hodně ohlasů druhého dílu, že se má natočit aj ten třetí díl. Takže jsme tady, je tady asi 30 stupňů v mé pokoji. Je mi velice horko, proto na sebe nemám triko, ale dal jsem si na sebe mokrý ručňáles. Takže komu to vadí, tak prosím, tamhle jsou dveře, odejděte, nechte mě tady svoje pití, pokud je alkoholické, a táhněte dovnitř, pokud vám to vadí, že mám cecky venku, kurva. Protože je horko, je léto, tak je to tak. A já jdu hrát. Jdeme na to. Farby Fried Horror Attraction. Dobrý den, coming soon. Jo, hraje nám nějaká akční muzika z Bondovky 007. Halo, už to je tady. Dobrý. První noc je tady. Toto nechci poslouchat ani piču. Ne! Normálně vám říkám, jak to je ta hra, že to je zase pokračování, už třetí díl, je to starší, už je to staré asi půl roku, nebo já nevím jak dlouho. Ale tady trošku jakési vymoženosti jsou tady nové, že tady mám nějaký audiosystém a kokotiny a to mám potom resetovat, když bude zlé v nejhorším případě. Takže jdeme na to. Zatím se nic neděje, protože je první noc a teprve 12 hodin. Takže to si můžem vykotit haxny. Tak se to vypíná, kurva. To si můžeme vykotit haxny na stůl, na štokrlu. Promiňte. A dát si ještě trošku alkoholického nápoje, ať se nám na ty kamery dobře dívá. Dneska je páteční odpoledne. Večer se jdeme rozstřelit, já už budu rozstřelený teďka, ale nevadí. Už jsem se lekl, to je nějaká výzdobička tady, ha. Hej, tento hnusák. No. Jedna hodina, myslím, že první noc přežijeme jakoby nic. Jak kdyby se nechumelilo, když se venku nechumeli, ale potiju se tam cecky a podpaz už je venku. Venku je tak 40 na slunku, bych řekl. Ve stínu je 32 nebo kolik, na slunku to musí žahnout. To musí žahnout jak Charmander s Ashem Ketchumem a Pokémonovou ligou dohromady. Co to je to audio? Co za směješ? Směješ se mě, že je horko, ty kurvo? Nevím, co to je, jakési vysmívačky tam máme. Nic se neděje, jsou v kanceláři. Fuky jsou tady na mě fúká, koko, da stejně to nepomáhá, já si donesu svojeho. Nechám to normálně běžet. A jdu si pro svůj fukison. Počkejte, já ho mám tady za rohem. Kde mám fukár? Přivítejte po dlouhé době mého luxusního kamaráda z dávných let. A co jako, že jsou tady v trenkách, já to nezajímá. Je to úplně stejné, když jdete na plovárnu a vidíte tam nahé těla nějakých kulturistů pojebaných. Tak je to stejné, jak jsou v trenkách nebo plavkách, to je jedno. Stejně se do obojího můžeš posrat, jak chceš. Já si myslím, že v tom není žádný rozdíl, když se posereš do plavek nebo tady do trenclí. Zapnu fukison! Na nejmenší otáčky, aby nás to tady nerušilo a jdeme hlídat. Jdu 4 ráno, nic se neděje. Já to musím otočit nějak dobře, aby to nefukisonovalo do toho mikrofonu, ale ještě se prva napiju, děkuji. Já to tady dneska hlídám všecko, já jsem najatý hlídač a... Já neslyším zvuk? Hučí tam něco, tak hučí, to trochu to hučí. Pane Fukisone! Tak, už fučí. Fučí mi na vaja. A to je normálně aj zima z toho, jak jsou teďka mokrý, vlhký od toho ručního lesu, tak normálně jak to na mě fúka, tak hotovo. No už je normálně zima.
Vypneme Fukisona, fakt nie je zima, normálne teď bola zima. Haj! Haj! Hajzle! Haj, hajzl! 5 ráno, nič sa nedieje, ako co to je teda za horor? Hlavne, že tretí velice dramatické pokračování hororové stereo si naserete do uší, ale nikto netuší, že to je úplne ohovne a první noc probiehla úplne bez problému, nemusel som sa toho pomaly ani dotýkať. Promiňte, dneska mne trošku obzvláště jebliká. Ale toto je. Jo, toto nechápu, dámy a páni, toto už jsem viděl. A absolutně nevím, jako mě vysvětlíte když tak v komentářách, co to má být, jakože follow me, jo, followuju tady toho fialového hajzláta navátého. A to je, a co, a to je všechno. Jako, co to je za minihru, je to jen taková vsuvka, aby jsme se nenudili, když se načítá další level, nebo co to je. No, už je to error. A teď mě ten, co sežere prej, nebo něco takového. No, sežere mě to, nebo ne? Dobře, nebo děkuju za krásnou vsuvku. Trošku se odsru. Blá, jdeme na to. Hej! Hej, man, okay. Hej, man! Máte odprásknout kebuli? Brácho, what's up? Já jsem tady hlídač. Nachcaný jak knírač. Automaty jsou tady rozebrané, běžte to spravit, zahrajeme si tam Tekena. Dámy a páni, Tekena na automatech, tam jsem umrdal peněz, to byste nevěřili kolik. Tolik jsem nevydělal ani na YouTube za ty 3 roky, co jsou tady. Jo, tady jsou ještě další mapandy, tak to je mazec, to je mazec. Dobré to je, naschledanou. Podíváme se tady a dívejte, tady se nám to prej potom pokazí, tak my to budeme muset rebootovat. Normálně, číslo 5G je, vole. Vybíja se mě kamera na baterce, ale to vůbec nevadí, protože já točím hru, video a doufám, že máte radost, že to natáčím, protože tento díl mě absolutně neoslovil a řekl jsem si, když jste si tak žádali a prosili o to, tak jsem to natočil. Jo. Tak dejte aspoň lajčík nebo takhle něco, pošlite to vole nekam do snídaně znovu, ať se na to taky podívají ti kokoti. Ventilation error, dívej se. Uni! Ventilátory jsou vyplé, Fukisony jsou pojebané, kurva. Teď musí mít reboot. A ne, už sem jde. Jde to na mě. Horečka páteční noci, už je tam. Co teď, kurva? Co teď, jako mám, já ho musím odlákat. Halo? Halo? Pane doktore? Ty plišáku skurvená, běž vedle, tady o vás nemáme zájem. Exit, to je vedle nás tady. Už to jako začíná přihořívat trošku, už nám to tady hoří u prdele, už se trošku máme bát, jo, hen stojí vzadu jakýsi hnusák, ale to je zase nějaký brak jenom, nějak vybrakovaný. To není ve full HDčku. Já nevím, co to fakt dámy a páni, to smrdí mě to hovnem tady tento díl. Fakt se mi to nelíbí, jednička, dvojka mě bavila docela, ale toto teda stojí za zlatý kokot. No, už tady někdo straší, video error, je to v prdeli. Musíme spravit video. Spravím video, kamera, systém, všecko jede, bez problému. A ventilátor se taky pojebal, rebootneme to všecko a jdíte do prdele, kurva, nemám na to náladu tady. Už to jede. To jsou zvědavé. Je tady čumí jako kokon na mě. A co mám jako dělat teďka, jo, vole? Teď mě vystraší. Běž pryč. Hi. Odejdi pryč. Nechoď sem. Slivovicu ti nedám. On tady proletěl jak drak. Normálně, madafak. Tohle kýsi opelý chanec kurevský. Zajdi si do psího salonu, ty šuline. Game over. Nepřežil jsem ani druhou noc, poněvadž jsem takový trošku kokutek, ale to nevadí. Další party na to točit nebudu, jen si myslím, že bohatě stačí, když z toho dám vždycky jenom jedno video z těch prvních 2 nocí, nebo takto. Vy si u toho potáháte šulinka, nebo si pomastírujete prsa, nevím, jakého jste pohlaví, každopádně. Uživejte si a já hraju hru. Prosím pěkně, dívejte se na to! No! Nebo jestli chceš, tady je exit. A vysmaš, jestli se ti to video nelíbí. Jo?
Tady kytara. Tady ty kytary jsou všude, furt vždycky v každém díle jsou tady nějaké kytary, to jsou naci rockový mástři, tady je už jen horko ropi. Čky. Fugison, Fugaref. To je vzdoušek. Atlantický vzdoušek. Dobrý den. Ventilátor, error. Kurva! Tady se můžu plazit normálně jak vojáci v zákopu ve Vietkongu. Nut zabít všechny, dívej se, tady se můžu plazit normálně. Tunelová krysa se tam mi se jmenovala. Nebo tunelové město, teďka nevím. No. Jak to mám přepnout zpátky, kurva, tady tak. Vidíte někde něco, já nevidím nic. Já jsem rád, že vidím normálně. Na svět živýma očima ve Full HD, ještě abych viděl tady nějaké nestvůry v nějakých skurvených útrobách. Já jsem hlídač k pohledání. A taky jsem hlídač k namrdání. Dneska to do mě padá jak do bezedného koša, kurva ta. Slivujte. Ovšem potom to bude horší, až se video dotočí. Mígnu sebu do postele, rozbolí mě hlava, zasvítí na mě slunko a zdechnu. A čus. Ajajajaj, hoří! Zavolám Bengáče za $3. Kdo si to odskáče? Uni! Hotovo. Tak, a co furt tedy jako, co je za problém? Mám někoho odlákat? Hello? Hello? Oh, tady, něco. Aaaa, to byla jenom halucinace! No nebyla to halucinace, je to v prdeli, nejde to v prdeli, já nevím kde to je! Je to v prdeli nebo není? Hello, ventilátor v prdeli? Nevidíme na to. Ventilátory vypnout, zapnout, resetovat! Co tam máte, kurva, Windows 98, že je to tak pomalé, nebo co? Volej policajty! Bengáče! Co tři doláče? Kdo si to odskáče? Nevidím nic, ty vole, nevidím, neslyším, odlákám ho sem. Hi! Hello, video error, tady je to pokažené. Nevadí. Já tady fakt vidím úplné hovno. Hi. Hajaja, princ Bajaja, přišel. Je tady nějaký princ Bajaja? Třetí ráno, vole. Ještě 3 hodiny, nebo 2, nebo já nevím kolik, a už bude dobře. Seknu z touhle práci, dám výpověď po tém druhém večeru, protože to za to nestojí. A sakra, už se to pokazilo. Rebootnu to oboje dvoje, čus. Promiňte, mám trošku soplález. Vždycky, když začnu tady moc povíkovat, tak mě začne lítat sopel z nosu. Sorry! Jestli vás to bolí. No už je to pokažené, už je to spravené, já si myslím, teďka na mě vybafne. Normálně na mě blafne. Vyblafne na mě jak rypák, když vidí, že nesu granule. Uni už! Kokote, no už tam na ně čumí, dívej, už tam na ně čumí. Teď odlákám. Hi! Běž pryč, šulínku. Hlu? Dobré. No teď proběhl. A teď mě vyplaší. Ještě jednou, Tome. Ale musím se ochladit. A posilnit. Kurva. Dobré, jdeme na to. Druhá večer, 12 ráno, nebo večer, nebo kolik. A jsme tady. Dobrý den, jsme tady zase. Hlídáme to tady. Jste tady někdo? Nestoj. Proč mě už nevolá? Už mu došel kredit kokotovi, že mě nevolá. Terminál je zrušený, už se nemůže dobit kredit. Hej, dámy a páni. Normálně. Ventilace už zase v prdeli. Zavolejte instalatéra, ať to spraví ten kokodožralý. Hej, normálně se někdo smál, že si dobíjám na mobilu kredit ještě, kurva, co je? Prostě kredit přes kredit, že nemám paušál, vole, jako je to maminka ani tatínek nezaplatí, takže bohužel si musím doplnit přes vždycky přes terminál nadiktovat číslo a mě tam doplňuju 200, protože to nemám tak zařízené. Napište mi do komentářů, kdo to, jak to máte. Jo, děkuji.
Já na paušál nemám, proto jsou v této skurvené práci a hlídám tady nějaké zasrané figurky z vánočního stromku, které tady pobíhají a straší u mě. A ještě k tomu popíjám tady u toho, bez problému. Stihnu všecko jako by nič. Haló, to byla halucinace, hoří to tady, všecko je to v prdeli, hotová věc, končíme, vole, končíme tady s tou prací. Ventilátor musíme resetovat, Windows 95 nefunguje, no jste mě kurva novej počítač. Hotovo, tak a už je všecko v cajku. Už se to sem žene jak průjem, kurva, na cestách. Já mám takové štěstí, dámy a páni, že mě vždycky... Já mám takové štěstí, dámy a páni, že vždycky mě chytne sračka, když jedu někam na cesty. Komu se líbilo Five Nights Freddy's 3 by Petian Games? Dej like? Děkuju. Dej ho! Mrkni do popisku, tam mám Facebook fanpage, dej like na fanpage, jestli chceš. A taky na můj Instagram follow, jestli chceš, tam dávám z osobního života třeba různé fotografie. Klidně i mého penisu, jestli chcete se podívat, tak vám do direktu pošlu můj šulánek s makem. A já se s vámi loučím, užívejte léta, čus! Raz, dva, tři! Já nevím, proč jsem řekl raz, dva, tři, asi proto, aby jsem dokázal, že umím napočítat do tří a že jsem tak inteligentní jedinec. Takže se mějte, čusando!